Vítejte u Aby bylo jasno. Přestanou lékaři léčit lidi, z jejichž názory nesouhlasí, tak jak to udělal supermarket Rohlík s jedním z lídrů zemědělského protestu? Prokazují představitelé České republiky patřičnou úctu českým občanům, kteří padli při obraně Ukrajiny? Proč masivně stoupá počet dětských psychiatrických diagnóz? A je být po 20 vyhořelý normou nebo módou? I o tom budeme hovořit. Dnes je se mnou ve studiu dětská lékařka a předsedkyně strany Spojení demokraté Sdružení nezávislých. Bývalá senátorka, laureátka ceny za statečnost Svazu českých lékařů a ceny Františka Krígla za osobní statečnost, členka správní rady nadace Charty 77. Paní doktorka Alena Dernerová, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní doktorko, začněme aktuálně. Supermarket Rohlík oznámil v souvislosti s pondělním protestem zemědělců, že končí spolupráci s jedním ze svých dodavatelů, a sice ze společností Rabit, která patří panu Jandejskovi, který se podílel právě na organizaci těch protestů. Co tomu říkáte? No, je to pro mě šokující informace, protože opravdu to jsem nevěděla, netušila, takže to slyším poprvé od vás a připadá mi to naprosto absurdní. Přece žijeme, aspoň to deklaruje i naše vláda úžasná, že vlastně žijeme v demokratické společnosti a jako takové můžeme vyjádřit to, co se nám nelíbí. A pokud vlastně pan Jandejsek organizoval protesty zemědělců, tak asi moc dobře ví, co se mu nelíbí, a já s ním naprosto souhlasím. A tohle, co se stalo teda, tak mně přijde prostě takové, že už se vracíme k nějaké totalitě, k normalizaci a perzekuci lidí. Víte, ten čin té společnosti Rohlík v podstatě rozdělil lidi v diskusích pod těmi články na takové dvě skupiny. Jedna skupina říká, u Rohlíku už si nikdy nic nekoupím, a odsuzuje ten krok pana Čupra, majitele Rohlíku. Ovšem druhá skupina, a není úplně malá, říká, že je to vlastně soukromá věc podnikatele Čupra, čí výrobky bude Rohlík prodávat. Pokud bychom přijali tuto optiku, tak pak by věcí soukromého lékaře bylo to, koho ošetří nebo neošetří, bez ohledu na to, v jakém je ten člověk stavu, nebo věcí, soukromou věcí zásilkovny by bylo, komu doručí nebo nedoručí balíček. Kam podle vás může vést taková optika, kdy se služby nebo prodej ve společnosti nebo vzájemná komunikace ve zdravotnictví začne řídit podle toho, kdo má jaký politický názor? No, to je cesta vlastně směrem naprosto špatným. Je to cesta do pekel. Prostě nedovedu si představit, že bych řekla, ano, já vám neošetřím dítě, protože váš názor není konzistentní s mým názorem. Já mám jiný názor na očkování, já jsem si dověděla, jak se vy tady chováte, jaký máte vy názor, takže promiňte, ale já vám to dítě neošetřím, nebo nepřijmeme pacienta do nemocnice, protože měl ten názor jiný. Já se vrátím zpětně ještě k době covidu, protože bohužel někteří mý kolegové v podstatě souhlasili s tím, že ti lidé, kteří nechtěli být očkováni anebo prodělali covid a nechtěli být právě očkováni po tom teda prodělaném covidu nebo odmítali, tak dokonce říkali, no ale kdyby se těm lidem něco stalo, tak v podstatě jenom v akutním případě, protože pokud teda čekají na operaci třeba kyčelního kloubu, tak tyhle ty lidé, když teď přijdou na řadu, tak by neměli být ošetřeni, protože by měli být ošetřeni ti, kteří se nechali naočkovat. Takže pozor, už to začalo být v této době takové to nálepkování. Takže lékaři sami, někteří, neříkám, že všichni, doufám, že jich byla menšina, souhlasili s tím, aby ti, kteří v podstatě odmítali očkování a byli v pořadí nějakém, tak aby vlastně byli přeskočeni těmi, kteří se nechali naočkovat. Takže to je pro mě úplně, to byla hrozná zpráva. A jak jste říkala, že v podstatě může si pan Čubr udělat, co chce, to teda může, to je pravda, ale mohl to udělat kdykoliv před tou demonstrací, když se mohl rozhodnout úplně jinak. To znamená, si myslím, že to je naprosto účelové a jako ty lidé to vnímali s trošku jinou optikou, než to vnímám já. Vy jste nejen zkušená známá lékařka, ale také politička. Byla jste senátorkou, nyní vedete jednu z politických stran, která je součástí koalice Stačilo do voleb do Evropského parlamentu. Kdy podle vás vznikla ve společnosti taková ta atmosféra, máš jiný politický názor, tak ti neposkytnu službu, tak se s tebou nebudu bavit, tak se zaměřím na tvé děti ve škole a tak dále a tak dále. To jsme přeci vídali v dobách dávno minulých. Ano, ano. Máte naprostou pravdu, pardon. Já si myslím, že vlastně to přichází s touto vládou, takové to nalepkování. Protože si vemte, že do té doby, než vlastně se dostala vlastně po vyhraných volbách teda,
tato vláda k moci, tak se příliš nehovořilo o dezinformátorech, o nesystémových živlech. A prostě takové to nálepkování tady nebylo. Takže já si myslím, že to nese sebou tato vláda, tato doba. Protože jsme se octli prostě v momentě, kdy se napíše třeba Alena Dernerová antivaxer. Nebo Alena Dernerová nesystémový člověk. Antisystémový člověk. Jo, to je prostě, říkám to na sebe, abych nejmenoval někoho, aby mi řekl, že nálepkuju já, ale prostě já si myslím, že to vzniká tím rozdělením té společnosti a takovou tou prostě tím, že tady všechny věci jsou tlačeny přes mainstream, prostě, že nemůžete říct vlastní názor, anebo se musíte skrývat a začínáte se bát říkat ten svůj vlastní názor. A čím to je, že taková masa lidí na tuto, řekněme, politiku nebo na tuto atmosféru naskakuje a v podstatě přijímá tu dvojí morálku, něco jiného říká doma a něco jiného říká na veřejnosti a hlavně být ticha a nepálit si prsty? Já si myslím, že část těch lidí si pamatuje to, co bylo za to táče, když jsme teda se poslouchala Rádio Svobodná Evropa, Volá Londýn a podobně. Takže to je v nás tak trošku zakořeněno, jako v národu. A navíc jako český národ, nemyslím si, že jsme se až tak jako stateční, že bychom se nebáli prostě říkat tu pravdu a hlavně řada lidí nechce mít vůbec žádný problém. Já chci být bez problémů, nechci vystrkovat tu hlavu moc nad vodu, protože pak bych dostal prostě tím veslem, protože prostě jsem moc vidět. Takže já mám ten názor, ale radši budu ticho, protože může se tady cokoliv jiného stát, můžu mít problémy v práci, začnu se hádat s někým, prostě nebýt vidět, to si myslím, že je ten hlavní důvod, proč to takhle dělají. Mě by zajímalo, co si v souvislosti s tím, o čem nyní hovoříte, myslíte o debatách bez cenzury, které pořádá vicepremiér a předseda hnutí STAN Vít Rakušan. Já se ptám mimo jiné i proto, že vím, že jste jako senátorka byla právě v klubu STAN. Ano, já jsem byla v klubu STANu a měla jsem vždycky svůj názor a myslím, že pan ministr o tom ví, protože jsem v rámci různého právě domlouvání se ohledně toho očkování, tak jsem vlastně byla proti povinnému očkování třeba právě příslušníků policie nebo vojska a tak dále, takže tam jsme se neshodli. Já si myslím, že ty debaty bez cenzury jsou marketingovým tahem, protože pan vicepremiér má vlastně takový marketingový tým, který vlastně byl velmi úspěšný, tuším na Slovensku, v Polsku, a takže se vydal touto cestou a za mě jsem z Mostu, byla tam taky debata bez cenzury, byla známé Severce, že jo, vždycky Most, takže si myslím, nebo když jsem naslouchala lidi, tak většina lidí se tomu jenom smála, ale je to jeho věc, prostě se tak rozhodl, za mě jako já pro to pochopení příliš nemám. Obraťme nyní list, pojďme k dalším, bohužel smutné záležitosti. Na Ukrajině, alespoň podle oficiálních čísel, zemřeli už 4 čeští dobrovolníci. Já bych chtěla jenom připomenout, že Češi se mohou těch bojů zúčastnit pouze se svolením našich ústavních činitelů, nemohou tam mít sami o sobě. A nyní média přicházejí z rozhovory s jejich pozůstalými a já budu z rozhovoru z toho jednoho, s maminkou jednoho z padlých nyní citovat. Ona uvedla v rozhovoru pro Seznam zprávy, že z vládní garnitury, cituji, ani tu blbou kytku na funus mu neposlali. A při převozu ostatků se na rodinu, cituji opět, naše orgány totálně vykašlali a nikdo ho nebyl ochotný přepravit. Co říkáte takovému přístupu oficiálních míst České republiky vůči rodinám padlých dobrovolníků? A znovu předesílám, bez svolení prezidenta republiky by tam ti chlapci nemohli jít. Pro mě neuvěřitelné, šokující. Já si myslím, že když je tady apelováno na to, abychom prostě Ukrajině dodávali zbraně, teď už nebo munici, vlastně nemáme již co dodávat, ale neustále slyšíme nebo nakoupíme pro mě. A pak v podstatě, když tam se pár dobrovolníků rozhodne sám o své vůli teda jít bojovat, tak vlastně v tomto případě bychom si těch lidí měli nějakým způsobem vážit. A možná, že by měli dostat nějaké prostě vyznamenání české. Zůstaňme ještě chvilku u té Ukrajiny. Vy jste lékařka. Jak podle vás naše zdravotnictví, teď už řekněme s dvouletým odstupem, protože ta situace už trvá téměř 2 roky, jak zvládlo vstřebat zhruba 300 až 500 tisíc ukrajinských uprchlíků? Já neříkám, že všichni chodí k lékaři, ale přece jenom to je ten počet, který u nás v České republice je a čas od času zdravotní péči potřebují.
Já si myslím, že se to podařilo v celku dobře. Já vlastně dneska jsem v ordinaci také měla dvě děti z Ukrajiny, takže do toho systému nějakým způsobem se vplulo. Pravda je, že zpočátku tady byly prostě případy někdy problematické, neřešené na Ukrajině, takže vlastně to byl takový první nápor, kdy teda přišly defektní děti a podobně, museli se někam rozesílat na vyšetření, která třeba byla v té době, nebo nebylo možno absolvovat i v dřívější době na té Ukrajině, ale jinak si myslím, že situace se v současnosti uklidnila. Pravdou je, že vlastně vznikaly ambulance při nemocnicích, kde teda kolegyně ukrajinské lékařky prostě dělají tak překlady, anebo sami se o ty pacienty starali, takže nějakým způsobem v podstatě se do toho systému začlenili a pak vlastně se v rámci UNICEFu vybrali nějaké, nebo byla nějaká finanční suma a měly vznikat právě za peníze UNICEFu ty vlastně jednotlivé ambulance, které by, nebo by ta ambulance dostala to více peněz, pokud už existovala, kde teda se měly přijímat právě ty ukrajinské děti, tak aby ten lékař byl nějakým způsobem motivovaný. Server Seznam zprávy, my ještě zůstaneme u té lékařské péče, ten zveřejnil výsledky takzvaného indexu prosperity, podle kterého je dostupnost zdravotní péče pro pacienty v České republice druhá nejlepší v rámci celé Evropské unie. A to bylo měřeno počtem občanů na počtem nemocničních lůžek na 100 000 obyvatel. To jsou veřejná data. Ovšem, když člověk chodí mezi lidmi a poslouchá realitu, tak k nám se dostávají informace, jak dlouho se čeká na výměnu kyčelního kloubu, že třeba na akutní ambulanci jedné z pražských fakultních nemocnic visí cedule čekací doba 10 až 12 hodin. Jsou opravdu ta pochvalná data, která slyšíme o českém zdravotnictví, v souladu s tou každodenní realitou? No to určitě nejsou. Protože my máme, ano, máme hodně lůžek, to asi, když se to přepočte, tak vlastně pro ty pacienty ta lůžka jsou, existují, to je pravda, ale vlastně dostupnost té péče je skutečně trošku problematická a stává se problematičtější, protože opravdu nejsou problémy v uvozovkách, když čekáte třeba až 2 měsíce, 3 měsíce na vyšetření třeba magnetickou rezonancí, samozřejmě na operaci kyčelního kloubu, to je také dlouhá čekací doba, ale pozor, když si to třeba zaplatíte někde, cash, takže tam se prostě dostanete z horizontu třeba měsíce v některých zařízeních, ale musíte zaplatit. A takže se tady objevují vlastně tyhle ty vlastně aspekty toho, že ten systém nějakým způsobem funguje, ale na jednu stranu, jako říkáme, ano, je to zadarmo, je to dostupné a tak dále, ale skutečně objednací doby v ordinacích jsou velmi dlouhé, třeba konkrétně neurologičtí pacienti, děčtí, když mě volají maminky z plné části republiky, bych řekla, tak já se snažím těm dětem ty děti prostě vzít, co to jde nejdřív, i když ty organizace jsou úplně plné, ale oni říkají, my máme třeba termín až na červen, někde jinde. Takže tam se skutečně čeká psychiatrická péče, o tom ani nemluvě. To je absolutní katastrofa. Já si nyní pomohu citátem jednoho dětského lékaře, je to pan Miroslav Jiránek, který chce kandidovat za Pirátskou stranu do Senátu a ten uvedl, budu citovat. Jako dětský lékař vidím narůstající stres společnosti. Nepamatuji tolik psychiatrických diagnóz u dětí, které v poslední době výrazně stoupají. Nejedná se jen o problém zdravotnictví, ale také školství, sociální služby, rodiny, výpočetní techniky obecně. I zde je třeba rozumně zasahovat. Souhlasíte s takovými slovy? Je to i vaše zkušenost? Ano, já souhlasím s těmi slovy, protože vlastně v té ambulanci se to vlastně to portfolio těch pacientů, to spektrum výrazně změnilo. Jako hlavně po té době covidové, tady přibylo obrovské množství dětí, které mají psychické potíže. Psychiatrické diagnózy přibývají. Takže já jsem vlastně někdy na první ráně, protože jsem zase sice vytížená, ale méně než ten psychiatr, takže ti pacienti prostě přijdou primárně ke mně, buď to s panickou atakou, s úzkostnými stavy, sebepoškozováním, sklem depresi a podobně. A takže já telefonuju kamarádce, psychiatričce, která mi řekne nasaď to a to a pak teda oni dostanou ten termín. Takže to je jedna skupina dětí. Pak je to taková ta skupina dětí, která je evidentně závislá na digitálních technologiích. A ta závislost je v podstatě 4, 5, 6, 8 hodin
na těchto digitálních technologiích, mají poruchu prostě rytmu spánku a bdění, oni usínají třeba ve 3 ráno, pak do školy jdou, tam usínají na lavici, takže je posílá ze školy domů, oni se vyspí a se jsou na digitálních technologiích, takže prostě těchto těch dětí závislost mě teda přibývá a samozřejmě je tam otázka i toho mnohdy špatné výchovy ze strany rodičů, kteří nemají na ty děti čas nebo je nechají být v tom pokoji, nejdou se vůbec podívat, co ty děti dělají, ačkoliv jsou doma a ty děti prostě na těch digitálních technologiích ujíždějí a pak si dokoupit třeba HHC v bonbonech, takže to je další hrůza. Na to jsem se právě chtěla zeptat, jestli jste zaznamenala také nějaké příklady poškození nebo dočasného poškození právě prostřednictvím té látky HHC, která má být zakázána dočasně, tedy od 1. března. Já naštěstí v ordinaci ne, ale já jsem říkala, když tohle to se objevilo v podstatě v médiích, tak jsem říkala, že vlastně tohle to je základem asi do té, když jsem byla v senátu, tak jsem zpravodajovala vlastně návrh zákona, byla to novela zákona o návykových látkách, kde se vlastně běžně se v konopí technickém vyskytuje, nebo se vlastně povoluje v rámci EU 0,2%, my jsme měli 0,3%, a tam poslanecký návrh zvýšil trojnásobně to THC na 1%. A tehdy bylo upozorňováno vlastně z ministerstva a tak dále, že to je špatně. Takže jsme vypracovali návrh v Senátu, a který byl podpořen, vrátíme se k 0,3%. A bylo to tak, že se bylo vlastně podpora jak nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana, tehdy teď říká, že se to musí běžnou legislativou, ne poslaneckou iniciativou. Bylo tam v podstatě doporučení od prostě protidrogové centrály, celní správy, ministerstva zdravotnictví, aby se podpořil i v poslanecké sněmovně tento návrh. A přišel za mnou tehdy ještě do Senátu jeden z největších pěstitelů konopí v České republice a řekl, sice vám to teda v Senátu prošlo, ale prostě v té poslanecké sněmovně to zlobuju, tam vám to neprojde. Skutečně to neprošlo, ta změna k návratu k normalitě, a to je právě ten základ, protože tím pádem tady začalo pěstovat konopí, který má 1% THC, tím pádem ale tam musí být věci toho kanabidiolu, z kterého se vyrábí to HHC. Takže já si myslím, že oni si už připravovali vlastně to portfolio k tomu, aby tam prostě ta rostlina, která má to THC, který je zakázaný, je tam kanabidiol, vyrobí se HHC, které se potom vlastně dává jakoby cukrovinka. Ono způsobuje rauš, ale nenajdete ho potom, když děláte toxikologické vyšetření, nenajdete ho v moči. Prozradíte, kdo to byl, onen mocný pěstitel konopí? Zapomněla jsem jeho jméno upřímně, protože mě tak vyděsil, že jsem teda jako prostě, ale kdybych se vygoogloval, tak jako bych se asi našla, by si vzpomněla, kdo to byl. Ten zákaz bonbonů za HHC je dočasný. Co si o to myslíte? Měl by být trvalý nebo dočasný? Jak by to mělo být? Já si myslím, že to jednak primárně nesmí být vůbec cukrovinka. Vůbec bych neuvolnila, protože v Americe to HHC tuším nesmíte volně prodávat. U nás to je volně prodejné. A jestliže teda v podstatě tady to HHC máme a víme, že prostě vyvolává to samé jako THC, tak prostě bych to zakázala jako takové. Musí to být někde na listu zakázaných látek. Já vím, že to je jenom dočasně a že prostě třeba od příštího roku prostě by se to nemělo dávat do cukrovinek. Ale jako jestliže slyším ministra, který říká, že se musíme dotazovat komise, jestli to můžeme dočasně dát na list návykových látkách, takže já se ptám, jestli to je vůbec pravda. Já jsem si říkala, že se na to musím podívat, jestli my se musíme dotazovat, když máme v Česku problém, zdali vůbec ty bonbony z HHC prostě můžeme vyřadit z provozu. To byla pro mě informace, přece si můžeme říct, tady máme problémy, takže to nebudu prostě dávat dětem, které si to můžou kdekoliv koupit. To je absolutně špatně a vůbec bych to už na trh nepouštěl. Paní doktorko, vy jste dětská neuroložka. Co dělá dlouhodobé užívání bonbonů HHC s dětským mozkem? Samozřejmě, že to, oni říkají, to není THC, ale jestliže to je ovlává rauš, tak to nějakým způsobem dá se předpokládat, že bude prostě problém posléze s určitými prostě cestami nervových spojů. Prostě může dojít poškození toho mozku. Oni všichni budou tvrdit, že to tak není, že to je v pohodě, ale je to vlastně chemická látka. To není ani přirozený extrakt. Vyrábí se tohle, to se vyrábí chemickou cestou. Takže my de facto nevíme, co všechno ještě se může stát. Poškození mozku v jakém smyslu? Můžete být potom nesoustředěný, roztěkaný, můžete mít rozlady nálad, poruchy chování, můžete tam mít agresi. Jo, to všechno může prostě sečíst a posléze teda zúčtovat.
Zůstaneme ještě u toho duševního zdraví. Podle průzkumu agentury Ipsos se třetina Čechů ve věku 18 až 24 let necítí být psychicky zdravá. Roste potřeba antidepresiv a podle Národního ústavu duševního zdraví mají 4 z 10 žáků 9. tříd znaky deprese. O čem to svědčí a kde je příčina? Já si myslím, že to svědčí jednak, která je to po té době covidu, to je to enormně teda narostlo, ty děti byly izolované, my jsme vlastně měli děti, které nejdéle nechodili do školy, byly uzavřené, a takže prostě to byl první moment. A začali samozřejmě ještě více ujíždět na těch sítích sociálních, takže nežijí realitu, prostě oni jsou na těch sítích. A samozřejmě pak je tam ta kyberšikana a další věci, které potom vedou mnohdy k tomu, že ten člověk začíná jako ztrácet být sebevědomým a stává se potom úzkostným. A nad stranou jedné prostě jako prosazuje si svou, prostě chci to a na druhou stranu je hrozně zranitelný. Takže ze té populaci té jsou která teď tady je a má ten problém, říká vlastně populace sněhových vloček. Pro mě se říkají, že jsme jedineční, protože každá ta sněhová vločka je jiná, takže on je taky jakoby každý jiný, ale mají obrovské problémy a já bych, když to vlastně porovnám s dobou minulou, tak současná generace je v 18 letech minimálně zralá. Vůbec neodpovídá většina, neříkám, že všichni, ale prostě jsou jako infantilnější, jsou takový dečtější, špatně nesou stres. Je to prostě pro ně je problém jako fungovat normálně a často ty rodiče si s tím nevědí rady a mnohdy musím říct, že prostě i ta pak selhává často i výchova. Jak tomuto vývoji může rodič předejít? Protože přece rodič to je člověk, který je nejblíže tomu dítěti, celé dětství, celou pubertu. No určitě bych měla dítě jako zřítelnici, to znamená, že prostě je to dítě, musím se mu věnovat. Nemůžu říct, dělej si tady sám, co chceš, tady máš tablet, hraj si, ale už od toho dětství prostě chodit někam prostě do přírody, na kroužky, sledovat, co to dítě dělá, aby to dítě nemělo jenom digitální technologii, ale prostě mělo prostě od do a pak si vzal třeba knížku, četlo si, prostě věnovat se těm dětem, prostě strávit s nimi prostě maximum volného času. To si myslím, že je důležité právě pro tu rodinu učit se s tím dítětem. Prostě nenechat ho být. Nesmí jako dříví v lese, jak se říká. Přesně tak. Vy už jste hovořila o generaci sněhových vloček. My jsme si nedávno, aby bylo jasno, všimli například nového poradenského sboru mladých pana prezidenta Pavla. Tam jsou lidé, kteří běžně, je jim zhruba kolem 20 let, a běžně mluví o svém vyhoření, apelují na to, aby se třeba lidé víc věnovali volnočasovým aktivitám, aby se zas až tolik neučili, aby prostě k tomu vyhoření nedošlo. Řekněte, je to opravdu epidemie vyhoření mladých lidí, jak vy jste říkala, třeba těch sněhových vloček, anebo to do jisté míry také může být módní trend, kdy se ten člověk přijde o to zajímavější? Já si myslím, že částečně to může být módní trend, jo, ale prostě tady ty lidi, ty mladí, kteří skutečně na těch sociálních sítích jsou, tak si svěřují a mají jakoby ty stejné problémy a teď do toho jako se prostě vyloženě vžívají. A nastává pak ten problém, že nežijí v té realitě, chybí jim selský rozum, nerozliší zrno a plevy a prostě utápí se v tom. A vlastně pak je takový ten, právě se musím smát, takový ten akcent na tu mladou generaci, že ta má jít vpřed a má být vlastně příkladem pro nás staré, protože prostě v nich je ta budoucnost a mají vlastně nás jako poučovat, že naše názory jsou mnohdy špatné, zpátečnické a mají nám vysvětlovat, proč se máme chovat tak, jak máme. Já si myslím, že to je velký trend této vlády, vlastně to našeho establishmentu, dávat právě absolutní zelenou mládí, ale v tom vlastně řekla bych až negativním slova smyslu. A vlastně ty zkušenosti z té starší generace jakoby tady nebyly. A myslím si, že mnozí nechtějí vůbec slyšet prostě názor takový, o kterém bychom se diskutovali a vedli nějakou polemiku, protože ty mladí právě ujíždějí s tím mainstreamem a jejich názor často prostě souzní s tím mainstreamem a vlastní názor neexistuje. Já je neodsuzuji, já mám v ordinaci, snažím se na ně apelovat, ale prostě jako já si myslím, že to je v současné době cesta, která bude prostě ke normalitě.
velmi těžká. Jedině, kdyby byl blackout a přišly by o ty svoje prostě digitální technologie. Víte, vy jste hovořila o českých politicích, ale v uplynulých dnech byla v České republice na návštěvě předsedkyně Evropského parlamentu paní Metsalová a ta na návštěvě Vysoké školy ekonomické hovořila o tom, že by lidé neměli, mladí lidé, také apelovala na to mladí, a že by mladí lidé neměli až tak naslouchat svým rodičům a že by si měli hledat informace sami a že by se měl snížit věk pro aplikaci pasivního volebního práva. Jakou roli hraje dnešní, řekněme, progresivistický populismus, pokud bych to takhle nazvala, právě v duševním stavu mladých, kteří jsou stavěni na piedestal mnohdy, neříkám, že vždycky, říkám mnohdy bez toho, aniž by opravdu něco viditelného dokázali. Já si myslím, že hraje obrovskou roli. A prostě já vůbec říkám, kde se tady vzal takový progresivismus. Jako vůbec prostě postupně jak si nabujel. Ono to možná jde ruku v ruce s Green Dealem a vlastně s tím, že je tady ta mladá Greta, která vlastně přišla s tím, že se tady musíme, prostě, že tady strašně se znečišťuje ovzduší a že musíme něco udělat. Pak byly ty pátky, kdy teda vlastně jako děti demonstrovaly za zlepšení ovzduší a podobně. A já si myslím, že potom vznikla taková hysterie a už to potom jelo přes ty sítě a podobně, že se řada mladých lidí takhle prostě nachytala. A vzhledem k tomu, že oni v podstatě skutečně hledají informace v tom mainstreamu nebo v tom, co je pro ně dosažitelné. Já si myslím, že v České republice, možná i v jiných zemích prostě Evropské unie, velkou roli hraje už v současné době cenzura. A takže se k nějakým informacím pořádně nedostanou. A takže pak, když se třeba podívají i na to, co si je napsáno třeba, nebo co využívají, někteří mnozí využívají třeba umělou inteligenci už, ale do ní zase naladováno to, co prostě ten mainstream nebo jako očekává. No. Takže oni se vlastně nedostanou třeba ani k tomu, pokud ty rodiče nepřijdou a nezačnou se s nima o tom bavit, aby se prostě dostali k jádru věci. A co se týče toho volebního práva, třeba od 15-16 let, tak je to za mě absolutní nonsens. A důvod? Ty děti nemají vůbec přehled o tom, koho by měli volit. Oni se většina se o politiku nezajímá a byli by jednoznačně zpracovatelnou materií. Jsou před námi volby do Evropského parlamentu. Strana Spojení demokraté, Sdružení nezávislých, které předsedáte, kandiduje do evropských voleb v rámci koalice Stačilo, kterou vede Kateřina Konečná. Jaká hlavní témata těchto voleb do Evropského parlamentu budete prosazovat? Já si myslím, nebo jsem si jistá, že to bude vlastně boj proti Green Dealu. A další věc je otázka samozřejmě migrace. A samozřejmě to, aby Česká republika si zachovala právo veta, protože je špatné, kdybychom ho neměli. A já si myslím, že přijde brzy na přetřes i otázka pandemického zákona. Já vám děkuji za rozhovor. Já také děkuji.